Dámy a pánové, vítejte u dnešního videjka z Brawl Stars, ve kterém si vyzkoušíme nový Godzilla event. Máme tady tlačítko ROAR, jakože řev, chápeš, jako wow. Někdy mám chuť se zabít. Když zmáčkneme ROAR, tak nás to přemístí na YouTube, aha, bomba. Dobře, tak to jsem úplně nechtěl, nevadí. Každopádně, my tady samozřejmě máme Godzilla City Smash mod, takže to si rozhodně vyzkouším. Je to na 3 dny a 19 hodin a my samozřejmě dneska se jednak vyzkoušíme tento úžasný mod a jednak se pokusím získat samozřejmě co nejvíce monstregu a uvidíme, co nám z toho padne. Zároveň myslím, z normálních star dropů je nějak boostnutá šance na mutace, tak uvidíme, jak to dopadne. Jo, tady už máme 59 otevřených. Já mám pocit, v shopu něco je. Jo, tady tohle. Ale laguje se shop jako kráva zase, skvěle, děkujeme Supercell. Jo, a já mám pocit, že tady na prvním týru, když nemáte, tak je bas. A to se tím pádem může hodit třeba do 400 dní v Brawl Stars, že jo? Já uvažuji, koukám na ty monstregy, jo, hej. Počkej, to tu bude dostupné ještě 20 dní, aha, hustě. Já jsem uvažoval, že bych to vykoupil všechno, když byste dali nějakou hranici lajku, jo. Ale to je jako drahý jak kráva, já mám pocit, že to stojí nějakých 1400 gemů, což není úplně něco, co by bylo levné. A dobrý, jestli chcete, bude to těžký, asi to nedáte, ale za 1222 lajku vykoupím všechny ty monstregy, co tady jsou, jako úplně všechny. 1222 lajku, OK? A když už jsme u lajku, tak dejte samozřejmě odběr, pokud nemáte, protože se snažíme dát 50 000 odběratelů a každý odběr velice hodně pomůže. Ještě tady ale nějaký Golden Week, tak to si tady můžeme třeba vybrat teďka. Uvidíme, jestli třeba hnedka nedostane mutace, jo, protože myslím, že od rérky do epiky padají mutace, že na ně strašně velká šance. Uvidíme, rérka, bum, 50 coinů, no tak to teda je mutace jako prasa. Je, ještě tady máme takhle, jo, Squadbuster spin, jeden star drop, OK, OK. Tak gamer Bibi tu je za 99 gemů, jo. Hele, je to Bibi, možná to koupím, ale počkej, to končí za 18 hodin, do prdele. Jaké má střele, jako docela dobrý, ale to je prostě heroin bebe, ale jako je cool, ale prostě, já nevím, jestli ji chci kupovat, chápeš? Můžu dát tady hypercharge, jo, no je to jedno, ale prostě, ok, tady tohle vypadá ale cool, ty vole, s tím hypercharge'em, ale to asi není skenem. Já nevím, nejhorší je, já na to nemám čas se rozmyslet, to je GG, fakt, asi to kupovat nebudu. Každopádně, koho dáme? Vůbec nevím, kdo by tady mohl být dobrý, nemám absolutně žádnou představu. Jo, a tady máme krásně ukázáno, kdo má mutace, takže uvidíme, na koho nám třeba padne. Když nám padne mutace, tak si s ním asi zahrajem. Takhle zatím nevím, koho. Já si vezmu zatím hele třeba Nitu, mám na ní i 3 questy, což je hodně, tak uvidíme, jo. Jak to půjde s Nitou? Jo, a změnil se to teda ze šroubu na něco, co vypadá tak částečně jako pavry. A já jsem Godzilla, aha, právě, to je insane. A můžu teda nějak ničit to město, jak to funguje, já to nějak nechápu. Já jsem zatím vůbec jako nepochopil, co se děje. Můžu to nějak, já to nemůžu ničit normálně, ale já to nemohl ničit ani jako ta Godzilla. Tak co to je? Jak se to dělá? Nemám se, já jsem mám možná nabít ulty, ale já jsem teda pomalu jako prasa, co je tady tohle, mi teď vysvětli. Tu vůbec nemám páru, co je, já to zničím a nevím, co se stalo. Ok, to je blbost, kámo, strašná. Vůbec mě ten mod nebaví, ale chci ty monstrégy. Jsou dva medvědi, jo, protože ona teďka má, že jo, Nita mutace, že může mít neomezený počet medvědů, takže já si půjdu tady po té Godzilla, možná nabít ulte. A počkej, a ten auto je mi jako debilní. Tak, a teďka ulte, jo, a ničím toho, počkej, však jsem nic nezničil. Ne, bez prdele, nemám absolutně žádné tušení, jak to funguje, protože já prostě to město ničit nemůžu. Jak to město ničím, já to nechápu, ale jako vůbec. Dámy a pánové, nebojte, já na to v průběhu videa přijdu, ale možná je to třeba kurva proto, protože ničím naší část města. Zase jsem Godzilla, jo. Půjdu po. A ona to ničit může, jak to? To nedává smysl vůbec. Jak to, že já to nemůžu ničit a on jo. Jak to funguje? Neníčí se to vůbec. Jak? Já to nechápu. Já nevím ani jako co na tom nemám chápat, ale prostě já to ničit nemůžu a on jo. A to mi nepřijde, že by něco zajímavého udělal teda. Prostě to nejde. A i tak jsme stejně zničili nějak 57%. Protože já jsem fakt ubral právě procento tím, že jsem zabil tu Max, teda Ems. Co to je za sračku? Já fakt nevím, kámo, ale Godzilla už být nechce, protože to prostě nechápu. Já už to brát nebudu, kámo, nebaví mě to. Takže tady tahle Godzilla ví aspoň, jak se to hraje, protože já to nevím. Chodím tam medvěda. On ho stane, nestane. Aha, na něj nefungují ty schopnosti. Ne? Možná on to musí ničit, ne. Já nevím, kámo, já to vůbec nechápu, ale jako vůbec. To je fakt retardovaný. Za prohru my sem dostaneme rare star drop. Ano, to se mi tu ukázala ta Bibi z nějakého záhadného důvodu. A kde mám ten star drop, kámo? Jako ono je hezké, že mi to tady ukazuje, ale já bych se ho třeba rád otevřel a to možná až pak najednou to půjde, nebo já nevím. Dobře, s Nitou nepůjdu. Já zkusím třeba Crow a vůbec nevím proč. Prostě ho jdu zkusit, kámo, nevím, koho tady mám hrát, takže vůbec. Aha, teďka je to Shrow. Předtím to bylo něco jiného, WTF. Tak já nevím, ale brát to nebudu. A co to klidně vezme ten Primo. Mně se to vůbec nelíbí, za tu Godzilla mě to ani nebaví. Dobře, ale on už nějak
ničí, kámo. A on to ničit může, jak to? Já to nechápu, jak to ničí, jak to dělá. Napište mi to do komentářů, prosím, on ten event vypadá, že ještě jako bude do konce sezóny párkrát. Takže třeba to příště už i budu chápat, což by bylo super, nebo jak to budu hrát na tryharder, určitě jak to budu chápat, což by bylo prostě úžasné, ale momentálně to nechápu vůbec. Ale ta naše Godzilla si teda docela jede. Počkej, tak to vezmu. Aha, tak to nevezmu já, dobře. Já tady takhle skočím po něm, zase tady skočím, bum. Já jsem ho docela zabil úplně rychle, kámo, ten Crow totálně pounoval tu Godzilla a zabil jsem i toho Dynamika. A nevím přesně, co znamená tohle, já to vůbec nechápu, ale ubírám jim tím třeba nějak, když to zničím. Protože já nevím, k čemu to tady mají. Jo, zničil jsem jim 4%. Tak to se asi hodí, hele, to je fajn. Tak hele, dobře, on mě vůbec nemůže trefit. Já jsem dobrý counter na toho, na tu Godzilla jejich očividně, takže já po ní takhle skočím. Jo, aha, tak já už jsem tam ani nestihl doskočit, nevadí. Zatím vedem, ale oni to docela dorovnali. Nič to nějak, ty víš, jak se to dělá, tak to nič. Dobře, on to nemůže asi teďka ničit, když to nedělá. On musí něco zajímavého udělat pro to, aby to mohl ničit. Tak já udělám tohle, dal jsem gadgetu, nevím ani jakou. Nevím, co mám za gadget zaplý. Já jsem to že stihnu se nabít ještě ulti, to se nestalo. Teďka to také nemohl ničit. Ten nějaký strašně retardovaný, já to vůbec nechápu. Za jakých podmínek můžeme ničit tuto? Fakt jako je to retardovaný, fakt to nechápu. Ok, Primo to třeba ničit může, protože to jsou zdě, že jo? To mě také nenapadlo. Jak když si vezmu Brawlera, co může ničit zdě. Jako právě třeba Dynamike nebo Primo, tak to také půjde pak. Ok, on to vůbec neodhad, kam doskočím. 36% mají. Hele, já jim tady vezmu tu Godzilla, můžeme být dvě, nemůžem, škoda. To bylo asi hodně opak. Tak, teďka tady takhle skočím, bum, ubral jsem mu aspoň docela dost. Vedeme, jestli dáme druhou prohru po sobě, budu fakt jako smutný. Tak, skočím na něj a on je skoro mrtvej, už je mrtvej, nice. Já fakt nevím, jestli to chci brát vůbec, ale to možná vezme, ne, ten Dynamike to taky nechce, jo, dobrý, vzal si to nakonec. Hele, vypadá to, že to vyhrajem. Já tady toho Prima takhle nechám, on se tady vesele chcípne, já ten mod nechápu, každopádně i přesto jsem dokázal dát první ven, samozřejmě v týmu, kdyby měl být sám, tak to asi nedám. Jsem star player dokonce, dostanu normální star drop teďka za ten win, ale nedostanu asi ten monster egg, zas to asi fakt můžu až pak při jednom otevřít. 50 coinů zas, tak to je asi blbost to, co jsem mlel. Tak já nevím, jak to fungují ty mutace, ale myslím, že z normálních star dropu může padat také. Dobře, ten Crow byl dobrý, ale nevím, jestli nechce někoho, kdo třeba může ničit zdě, třeba Bull, ale to je prostě spíš mapa na dálku mi přijde. Bowsmaname, nebo Frank. Já nechám Crowa, Godzilla si brát nebudu, já Godzilla být nechce. Kde máme? Tady je Frank, očividně má mutaci, to vypadá. Nevím, co má totálně Frank za mutaci, ty mutace vůbec neznám, znám jenom ty, co byly v Broutolku, jakž takž. Jinak vůbec jako nemám tušení. Počkej, tato Godzilla to zase může ničit, jak to do prdele funguje, proč to může ničit? Já jsem to ničit nemohl, ta hra je vyloženě proti mně, já to fakt nechápu, kámo. Ale vůbec, dobrý, já po ní skočím, udělal jsem to naprosto příšerně. Možná jsem se měl dát druhou gadgetu, když o tom přemýšlím, ten shield by byl možná lepší. My jsme zničili strašně málo toho, oni to možná umí, ty vole, já fakt nevím. Tak já vyskočím, zabiju tím. Angelo vidím, ten má 3 střely, ok. Kromě se má taky mutaci, jsem viděl, ale nemám páru, co má za mutace. Tak já můžu jít třeba zničit tohle, víš co zatím. Protože to jim taky něco ubere, teď už je to dead. Ne, neubralo jim to nic? Počkej, tak já fakt nevím už. Já jsem víc zmatený, než jsem byl, kámo. Předtím mi to ubralo, teď ne. To musela být nějaká náhoda předtím, že to bylo v ten stejný čas. Tak ať to ta naše Godzilla prosím ničí. A nebo možná mě to mátlo, protože nešlo ničit tady tohle. Možná až to bude zase možné, tak to zkusím být ta Godzilla. Tak skočím tady teďka krásně. Bum. Ok, já jsem úplně dementně to teďka zahrál. Prohráváme o polovinu ještě, to je špatný, jako hodně. Musíme zabít tu Godzilla, protože ta Godzilla jinak to může zase hodně zničit. Ok, pěkně naše Godzilla. 43%. Ok, teďka to zničilo hodně, nice. Colt je taky dobrý, hej, já fakt musím vzít někoho, kdo to může ničit, protože to je pak fakt špatný. Já nevím, jestli to chci teďka brát, protože já to teoreticky vlastně chci vyzkoušet jenom. A já to nechci posrat mýmu týmu, ale dobrý, já to vezmu, jo. Já totiž nemůžu ničit normálně ani tyto. Možná já bych to měl jít zničit tam, kde jsou tady ty. Tohle půjde teda zničit. Nejde to. Jo, jde to. Tak pozor, ty vole. Já budu totálně ignorovat. Budu ničit tady tohle jenom. Bum. 22%. Ale kámo, to nedáme. To je další prohra. To je kámo extrémně špatný. Čekal jsem to zábavnější, ten mod upřímně. Ale zkusím ještě dát někoho, kdo to může normálně ničit. Třeba Shelly, kámo. Shelly jsem nehrál dlouho, to může být zajímavý. A možná po této hře prostě skipnu všechny ty hry a
jenom se podíváme na ten opening, co mi z toho padne. Jestli to teda půjde otevřít, jakože doufám, že jo. Protože na co bych to tam jinak měl? Jo, já jsem teďka, já nevím, jsem to chtěl úplně vzít. Jo, tak a počkej, my to máme vybarvený. Já nemůžu ničit tu první stranu. To jsem se ani nevšiml předtím. To je insane. Tak, zničil jsem první, momentálně vedeme a na mě nefungují třeba to od Franka a tak. Tak, teďka OK, hej. Už to chápu. Fakt jsem byl dement, nechápal jsem to vůbec, už to chápu. Tak, musíme zničit tady co největší část toho. Nevím, jestli čím díl mířím, tak to něco znamená. Možná ne. Tohle mě nějak jako nevadí. Mě to nijak nezajímá, to, že ho mě tady zabíjí. Já potřebuji jenom zničit co největší část města. Což si myslím, že se mi povedlo zničit. Jsem 42%. Což asi dost dobrý. Počkej, oni to můžou taky ničit. Já to můžu ničit, i když normálně nejsem nikdo. Asi jo, kámo, nebo ne, ono to má možná hápka jinak. Já nevím, kámo, já si to fakt jako nedokážu vysvětlit, nechápu to. Možná zabiju toho Franka. Počkej, tak teďka tohle, jo. Takže já udělám tady tohle. Ono to zničilo toho docela dost, 37%, jo. Tak, tady to zničím teď. A teďka na tuhle část ještě. Aspoň něco. 25% mají, to by nemuseli už dorovnat. Ale my bychom se samozřejmě měli ještě zlepšit. Ono se nám tady pravděpodobně, ano, teďka spawnulo tohle. Já jsem možná rád nabil, jo, aha, já jsem chcípl, ups. Já jsem si chtěl jenom nabít svoji super abilitku Godzilla. On nám tady něco ničí. Dobrý, počkej. Tak teďka, já to zní, ne, ne, tam chybí jenom ta část. Jo, počkej, já to můžu ničit i normálně, očividně. Jak jsem teďka viděl toho Edgara, tak to je hustý. Počkej, já si dám tady tuhle gadgetu. Jo, teď už jsem zase Godzilla. Ok, on mě zabije, ty vole. On to dává damage jak kráva, on mě nesmí trefit. Já se teďka bojím docela, ať nás ta Godzilla jako totálně nezničí. Oni nás skoro dorovnali. Já to zkusím jí teda zničit takhle nějak normálně za tu šele. Nevím, jak to funguje, ale jo, nějak to funguje, kámo. Ničím to. Jo, ono to má nějaký části, ale Godzilla to zničí na jednu. Ok, konečně aspoň chápu ten mod a máme tady další ven. Aha, a právě jsem dostal monstrek prostě jen tak, když jsem ho předtím vůbec nedostal, jo. Rare, slash it, jo, mám to takhle. Boom, co tady bude? Mutace na koho? S tím si zahrajem pak, ok, ještě. No pojď. Na Lolu. Lola spawnuje. Vůbec to nechápu. Ale něco spawne, když asi spawne ten svůj klon, nebo nevím, nechápu to. Extrémně složitý na mě. Zkusíme to, uvidíme. Já vím, že jsem říkal, že to je poslední hra, pak to jenom skipnu, ale mě to je škoda teďka, když jsem dostal mutace a ještě když jsem ten mod pochopil. Já to teďka brát nebudu. Já si chci vyzkoušet to ničení toho všeho. Potřebuji si samozřejmě nabít ultenia. Teď to budu moc zničit za chvíli. Akorát já chci asi první se trošku dohýlovat, což nevím, jestli je dobře. Prostě to zničím, ok? Ne, počkej. Spawnu ten klon. Jo, aha, spawnu sem dva. Jasný, chápu tu pointu. Složitější to není. Prostě mám dva klony. Ok, to není špatný. To řekl bych právě dost dobrý, protože jsme tady teďka takhle tři lole. Tak Godzilla není na dálku, což je fajn. Takže já tady spawnu další klony a oni to ničí strašně rychle. Oni dávají damage jako prase. To je dobrý. A pak teoretické. Já si možná s tou Lolou vlastně můžu zahrát i nějaký normální mod, že jo? Ono to má být jako modifier v některých. No tak Godzilla to teď zahrála strašně, co si budem. Mohla to teda použít líp, jako by tu její super abilitku. Vedeme, ale ne o moc. Já chci rozhodně ultenu. Bam, tak mám ultenu. A teďka půjdu do toho. Víš ty co, já prostě půjdu zničit tady to. Tak, já bych rád, aby jsme všechny ty klony byly u sebe, ale to se jako nedaří úplně. Tak, ty prosím tě mě neser, Larry, nebo Lory. A my prohráváme nějak záhadně, jak je to možné? To je strašný. Tak a teďka jsme všechny na sobě, ale kámo. Teďka to je OP, vole, já jsem to nějak zařídil a jsme všechny u sebe. Ale počkej, tady teďka ten Grom s tím má trošku problém. Chcípl, ale já jsem chcípl taky, super. A my prohráváme, no to je teda bomba. On to tady ničí ten Larry s Lorem. Sípně, já si tady zase hodím klone, půjdu po tý Godzilla. Ono jí to dává damage jako prasa. Tak, tady něco zničím, 24%, jo. Pounu své klony zas. Dám gadget, já nevím, co ty gadgety dělají ani. Ale dobrý, chcíp jsem bohužel. 21, je to remíza, my to vyhrajeme nakonec. My jsme to totálně otočili a vyhrajeme to. Crazy. A teďka schválně si dostanu teda zas. Nedostanu, tak já nevím, jak to funguje. Kdy to dostanu teda? Jo, protože já jsem to dostal za druhý ven, mně to nedošlo. Je to teda v nějakých normálních módech teďka? Není, není, nevidím to tady. Aha, a mně už chybí stejně poslední ven, takže já to asi dám a normálně to okomentuju, nechám tu Lolu. A pak mám monstrek dostat, myslím, ještě za šestý ven, ale tam se jako asi dostávat nechci, to nevím, jak udělám. Každopádně, já si tady hodím klony a jo, ono to nevyšlo úplně tak, jak jsem doufal, že to vyjde, nevadí. Každopádně, to půjde, hele. Tohle půjde, ale prohráváme, jakoby, což není úplně dobrý. My jsme stihli začít prohrávat, jo. Prohráváme o 5% teda, ale jako prohráváme. Sweep, ono nás to takhle healne a chcípneme. Cípně, tak, zabijeme i Larryho, teda Loryho, já se pletu furt ty dva debily. No ty zmrda. Tak, dobrý, hodím tady zase klony a jdeme ničit jejich město. Musíme se healnout nějak, takže to udělám takhle. My stále nevedem. Jak je to možné? To je crazy. A já teďka asi chcípnu. Ale on, ne,
ne, on ne, kur, on nechcípne. A my stále prohráváme, nevím, jak je to možný vůbec. To tu nikdo nebrání, však tady vždycky byl někdo, dobrý, já si to vezmu teďka. Bum, jdeme na ně, já jsem si doteď nevšim, že mají melodii. Ta melodii musí takhle ničit, když jsem si ji doteď ani nevšim. Počkej, chcípně, aha, tak jsem jí nezabil, nevadí, tak teď, teďka to bude dobrý, bum. Teď jsem toho zničil hodně, my už vedeme, oni mají 12% jen, je tam už jenom ta pravá strana. Já bych si teďka klidně vzal tohle, protože my teďka Godzillu nemáme. No pojď, tak, počkej, já hlavně zabiju tu jejich Godzillu. Ale počkej, my to vyhrajeme, oni to zničí i beze mě. Oni to zničí i beze mě, bum, yes, mají to. Let's go. Teďka dostanu normální star drop, je to epika, jo, co tady bude? Pavry, já nevím kam, kde jsem vzal z toho, že padají mutace, jo, teďka, teďka to tady mám asi všechno. Takže rare star drop, další rare star drop a teďka ty monster eggy, jo. První teda bude co? 100 coinů, super. Další bude mutace na Groma a já už to chápu, ono z rare až epic padají mutace v tom monster eggu, ne ve star dropech, já jsem debil. Dobrý, a v tom třetím 50 pavrů, super. Ve čtvrtém, o počkej, epic, to se tam přeplo. Jo, aha, ona se tam měla rarita, do ty to bylo rare jenom, co jsem dostával. Bas, ok. No dobře, dámy a pánové, tohle asi všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak tady mrskněte like a odběr. Snažíme se dát 50 000 odběratelů. Strašně moc děkuji, že jste video dokoukali do konce. Aby viděl, že jste právě vy video dokoukali do konce, napište do komentářů prosím hashtag Godzilla Neptun. Ukažete tím, že jste video dokoukali do konce, tím pomůžete i algoritmu, mě tím uděláte velikou radost. Každopádně já už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme zase někdy příště. Ahoj!